Zdravím všichni hráči a hráčky, já vás po dlouhý době vítám opět u dalšího Robloxu. No a možná takhle na začátek se ptáte, sakra Uzi, co to máš na sobě, mám čepici, šálu a zimní bundu. A ne, není to proto, že bychom tady doma měli minus 5000 stupňů, když jsem v domě a mám zavřený okna, to ne. Dneska totiž budeme hrát speciální main hru, která se nám krásně hodí kvůli tomu, co se děje venku. A ta hra se jmenuje... Já vlastně ani nevím, jak se jmenuje, ale je to simulátor hrabání sněhu, takže dneska budeme hrabat sníh. Ačkoliv to zní jako nejdůležitější práce na světě, tak já si myslím, že to dneska bude opravdu sranda. A jsem zdravý, jak to v tomhle teda dlouho vydržím, protože začínáme být fakt vedro, abych byl jako upřímnej, takže vítejte tady, no a koukejte na to, jsme tady v krásném zasněžení krajině, je to takový mini městečko, který má tady pár baráčků, máme tady krámky a máme tamhle táhle toho sněhuláka, který je pro nás opravdu důležitý. Čem mrkejte na mě. Já jsem tady samozřejmě naší postavu znáte, nevím, proč se tady brodím ve sněhu, takže počkejte, já vylezu sem někam ven a mrkejte na to, mám tady samozřejmě svý lyžičky, který se sem mimochodem hodí, mám tady svůj YouTube obleček, YouTube kšiltovku a na zádech mám takovou věc, což je jako, já nevím, sběrač sněhu nebo prostě nádoba na to, kam já ten sníh dávám, protože když zmáčknu jedničku a máme, spadnul se nám tady nějaký boss, ale my k němu podle mě nemůžeme, nicméně, když zmáčknu jedničku, tak mrkejte na to, co mám v ruce a jasně, tohle je náčiní, každý, kdo potřebuje v zimě hrávat sníh, no a můj úkol je úplně jednoduchý. Nahrávat co nejvíc sněhu, pak ho prodat, nakoupit za to lepší věci, pak to opět prodat, nakoupit ještě lepší věci a nakonec to prodat a koupit úplně nejlepší věci. Takže já si myslím, že nás toho čeká opravdu hodně. A mrkejte na to, krásně se mi líbí úplně ty animace sněhu, že já opravdu mrkejte na to, ten sníh odhrmávám. On prostě ubejvá, samozřejmě, když chvilku nebudu kopat, tak on za sebe přibývávat. Protože nám tady lehce sněží, samozřejmě může tady přijít bouře a tak podobně, ale my tady potřebujeme natěžit trošku toho sněhu, abych vám mohl ukázat, co se bude dít. Protože já tady natěžím můj baťuk, že kam se vyjde 45 sněhu, což bude za chvilku. No, ono to zase za takovou chvilku nebude, protože to trvá extrémně pomalu, protože máme to základní hrablo a úplně základní všechno. Nicméně, tu už mám plný ten můj inventář, nebo ten můj baťušek, no a já půjdu sem, zmáčknu Ečko, to znamená, že prodám sníh a přidám ho tady na toho sněhuláka, který podle mě z začátku, když se ten server startoval, tak byl úplně malinký a postupně roste a já si myslím, že to je docela zajímavý, takže, ale počkejte, to není všechno, protože, jak byste si určitě všimli, jak vám určitě došlo a jak jsem říkal, tady totiž nakupujeme různé věci, samozřejmě na to, aby jsme to nemuseli furt těžit manuálně jako paka. Samozřejmě, když se podíváte tady, tak tohle je samozřejmě endgame té hry, kdy opravdu končíte s tím, že si nakoupíte tady obrovský trak, kam se vyjde 10 000 sněhu a samozřejmě můžete těžit tady na těch silnicích. Čili když já teď začnu těžit takhle na těch silnicích, tak mi to netěží nic a píše mi to, že sníh je moc řídkej, což samozřejmě dává smysl, ten sníh už je rozježděný od těch aut a samozřejmě já ho tímhle nenaberu a samozřejmě musím na to mít auto, který to prostě schrábne. Takže my tady máme první obchůdek, který je pro nás hodně důležitý a to je snow containers, což v podstatě znamená, co jsou ty moje baťušky na ten sníh. Samozřejmě můžu vybrat barvu a samozřejmě čím lepší, čím dražší, tím více tam vejde. Mám tady ten první, tam se vyjde 45, samozřejmě do druhého se vyjde 90 sněhu, pak 230, 550 a samozřejmě pokračuje to dál a dál až někam prostě úplně tady na 500 a 17 dokonce, tyjo, tady toho je strašně moc a samozřejmě něco i za reální peníze, ale to samozřejmě není všechno, protože to, co mě samozřejmě zajímá, není jenom to, jak ten sníh uložím na záda, abych ho mohl odníst. Jednak mě zajímá to, jak se dopracovat k těm autům a jednak mě zajímá to, čím to budu nabírat. Že samozřejmě, kdybych to takhle pořád nabíral po jednom a vente si, že bych měl natěžit nějaké 10 000 sněhu, tak se z toho zblázním. Proto tady je tenhle krámek, který se jmenuje Jimmyho lopaty a samozřejmě tam nakupujeme lopaty, nebo jak se tomu říká, hrabla, kdy samozřejmě tady máme to první hrablo, pak máme hrablo, s kterým můžeme už chodit, pak máme prostě lepší hrablo, pak máme ještě lepší hrablo, s kterým už taky můžeme chodit a pak máme různé termální lopaty, velký automatický hrabla, pak plamenomet, nějaký vysavač, termální oblek a pak tady samozřejmě máme za bonusové peníze taky nějaký věci, jako třeba nějaký blesk, ohnivou kouli, psáček soli a ježišmarja, tady toho je opravdu strašně moc. Takže my bychom se měli zaměřit, my budeme potřebovat nějakých úvodních $110 na to, aby jsme si koupili minimálně to jedno lepší hrablo. A já nevím, proč furt kecám, já bych mohl tady konečně makat a těžit, jo, protože samozřejmě samo se to nezvládne, ale samozřejmě tady to, což je ten plow store, což jsou teda ty pluhy a ty já samozřejmě potřebuji mrkejte na to, tohle je mě ten nejlepší, no, možná tamhle vzadu. A nemám vůbec tušení, kolik stojí a trošku se bojím podívat, protože když si představím, jak dlouho to bude trvat, tak jako mě to trošku děsí, protože
Ježiš, ten malej, ten úplně nejmenší pluh stojí 30 tisíc, ty krásu, tak na to mám našetřit jako kde. Pak samozřejmě tady 50 tisíc, 85 tisíc, 222 tisíc, jo a pak jsou tady ty bonusový a tady ten stojí 100 tisíc a to je podle, jasně, a to je podle mě ten úplně nejlepší. Jo, pak tady máme ještě snowmobile, což je v podstatě skútr, který my potřebujeme pro to, aby jsme se dostali, hned vám to ukážu, mezi tím se tady natěžím trošku sněhu, ale samozřejmě my ten sněžný skútr potřebujeme se tady dostali do té hory, protože samozřejmě tady je napsáno, že tam potřebujeme ten sněžný skútr, takže podle mě bez něj se tam nedostaneme, ještě jsem to neskoušel, můžeme to někdy vyzkoušet, ale to znamená, že nás lidi čeká hodně, hodně práce, protože jako myslím, že natěžit tolik sněhu není úplná sada, a mrkete, jak to jde pomalu, já teď těžím prostě opravdu po jednom sněžíčku, prostě do toho svým inventáře a mám 45 peněz, a když to teď prodám, tak nebudu mít o nic víc a mrkejte na to, sice to krásně přibývá, ale mám 72 peněz, to znamená, že potřebuji ještě trošku, abychom si ještě trošku mohli koupit to lepší hrablo, no a pak se to snad rozjede, já doufám, že jako to nebude trvat zas tak dlouho, protože jednou bych opravdu chtěl nějaký takovýhle auto a nechtěl bych to strávit 150 hodin, když chápu, že o tom ta hra je. Ale já se tady mezi tím asi upeču v té budně, takže nevím. Co jsem ještě mimochodem neřekl, tak jsou tady questy, které jsem ani nějak moc neskoumal a jasně, máme spluhovat 5000 sněhu na to, aby jsme ten quest splnili. Tak to si myslím, že nebude quest úplně pro nás a já si myslím, že my ho můžeme takhle jako jednoduše odmítnout. A teď se nejsem, jo, a mělo by nám to, jasně. Oh, chápu to. Jasně, takže teď máme quest, který už by se v finále celkem v pohodě dal splnit a to je to, že máme odstranit, tady to je červený, od červeného domu z příjezdové cesty máme odstranit 400 sněhu, což nám teda taky bude trvat dlouho, ale už to není úplně tak nemožný jako spluhové 5000 sněhu, takže tohle úplně není úplně těžký a tady ty modrý podle mě je to led a nepřidává to víc, že ne? Tak nepřidává to víc, ale led potom budeme moc nějak těžit taky, ale myslím si, že zatím na to nemáme vybavení a těží se to prostě jako sníh. Takže, na tohle se zaměříme, no ale mrkejte na to, už máme skoro plný inventář a my rozhodně na to se budeme muset zaměřit koupit jako větší ty baťohy, protože těžit to takhle po jednou nebo po 45 furt chodit zpátky, to je jako hodně, hodně velký oprus a ve chvíli, kdy máme nějaký takovýhle quest, tak bychom jako měli podle mě si mít větší baťužek, protože samozřejmě my teď můžeme stát tady a těžit a pak to jako prodat a zase pokračovat, ale samozřejmě nemůžeme plnit ty questy, za který samozřejmě dostáváme nějaký peníze navíc a myslím si, že v tuhle chvíli je každý dolar dobrý a myslím si, že na to bychom se měli zaměřit. Nicméně, pokud se nepletu, tak už máme na ten první lepší hrablo, což by mělo být už to, za kterým můžeme chodit. A já jsem na něj zvědavý, vokolik to bude jakoby lepší, protože budou těžit to po jednom, já na to jako, abych se přiznal, nemám úplně energii. Takže rychle běž tam a já jsem na to fakt zvědavý. Tak jo, dobrý den a já bych poprosil tamhle to modrý hrablo, protože podle mě navíc nemáme, že jo? No jasně, no máme, je to teda walking, jasně, chození je mnohem jednodušší než klikání, takže stačí ho tlačit a bude vám to nabírat sníh. Dobře, takže za 110, tady ten stojí 900, to se děláte sem, takže počkejte, za 110 koupíme lepší hrablo, máme lepší hrablo a počkejte, jasně, dvojkou si ho dáme a teď jak to prosím tě přesně funguje? Jak to přesně, jo jasně, už nám to těží. Už nám to těží, ale je to o malinko rychlejší, ale myslím si, že jasně, hlavní výhoda tohohle je, že nemusíme klikat jak paka, ale můžeme takhle normálně chodit a on nám to automaticky nabírá, což si myslím není vůbec, ale vůbec špatný. Samozřejmě teď by to chtělo ten větší bágl, aby jsme furt nemuseli chodit zpátky jako paka, čím to je, že já takhle můžu jít sice daleko, ale v půlce se musím otočit a jít zpátky, nebo musím si to načasovat tak, abych jako v půlce toho baťohu šel zpátky, protože se mi teď dělé kokyté rychle naplní a já vlastně nemůžu jako nic moc dělat, takže rozhodně můžeme jít tady zpátky, protože stejně už zase máme plný baťoh, což je teď škoda, teď já bych zase celou cestu mohl nabírat sníh, ale jako nemůžu, protože vlastně mám plný ten baťoh, ale možná se můžeme zastavit tady a mě by zajímalo, kolik stojí ten větší. Tady ten, 4, ty kráso, to je lidi strašně drahý. Vemte si, že tyho, já mám 19, jak dlouho jsem vydělával tu stovku, tak to jako ne, takže počkejte, tohle prodáme. Prodáme, vyprázdníme to, ano, a jdeme makat. A podle mě ještě nejdřív, než začneme tady schrabovat tu cestu a plnit ty questy, tak bychom se měli jako spíš soustředit na to, aby jsme měli minimálně větší ten baťoch, či těch 45 je fakt žalostně málo, protože mrkejte tady, já nazbírám 22 a už abych se otočil zpátky a vyzběr mi to tak akorát a takhle já se nedostanu nikam, že jo, že ani nemůžu dojít k tomu červenému baráku, či už bych to měl plný, takže myslím si, že potřebujeme na tom trošku zamakat. Ty krásu lidi, mrkejte tady na ten drak, jak to prostě všechno
všechno schrábne, nemrkněte, jak on projede. A prostě to je celý vyčištění, tak jako, já myslím, že minimální motivaci máme, protože tohle přesně chci. A udělám pro to všechno, protože tady já tady prostě jak paku, tady tou malou lžičkou, tady prostě 45 sněhu, prostě tady farmím takovou šilenou dobu. A ještě mi chybí necelá stovka k tomu, aby jsme měli minimálně ten větší baťůžek, takže nebojte se lidi, já se fakt snažím. Tak, konečně to vypadá, že budeme mít na ten větší baťůžek, protože mě už to fakt normálně neskutečně vytáčí se tady furt otáčet a chodit zpátky, takže počkejte. Já se jdu tady takhle pěkně sem, dobrý den a poprosil bych jeden baťůžek, dokonce si můžeme dát barvu, takže můžete hádat, jakou si dáme, ano, dáme si červenou, no a nakoupíme ho, nevím, jestli se nám automaticky... Jo, máme ho na sobě, mrkejte na to, máme ho na sobě a konečně nebudeme muset každou chvilku chodit zpátky, ale přece těch 90 nám chvilku vydrží a především nám to vydrží k tomu, aby jsme šli tady nafarmit tenhle ten, tu příjezdovou cestu, protože tady potřebujeme nahrabat ten sníh, můžete si všimnout, jak nám to přibývá. A já jsem upřímně zvědavý, kolik nám to dá peněz. Já doufám, že aspoň pár stovek nám z toho kápne. Že doufám, že to třeba nedělám jenom kvůli tomu, aby mi to dalo nějakých 10 dolarů nebo nevím. Mě možná něco speciálně by nám to mohlo dát, no uvidíme. Tyjo lidi, já tady jako fakt makám, ale musím říct, že mi takhle oblečený v místnosti, kde nějakých 20 stupňů nebo kolik, tak jako to není úplně sranda, takže pokud mi dovolíte, já se tady teda odložím a. Ježíš, zase co to mám s vlasama, no jako teď už to prosím omluvte, protože víte, že jsem měl čepici, ale již možná i jako bundu bych si mohl sníst, protože to jako, tak konečně tady máme normální tyho teplotu, ale koukám, že na rozdíl od toho, tady ve hře se nám spustil nějaký blizzard a údajně by to mělo rychle regenerovat sníh, což nás podle něho jste zajímá, protože by ten sníh ani jako nezvládneme vytěžit, že jo, ale ten frér, co vidíte tady, ten frér, koukejte, on to tady vyklidí. A mrkejte, počkejte, přibývá to, no jo, ty kráso, přibývá to hodně rychle, mrkejte na to, jak rychle to tady nasněží. Ty kráso, jak on projede, už je tady zase skoro plný, tak to je jako, to je solidní, ale bohužel jako nám to není k ničemu, protože jak vy vidíte, nám prostě nezbývá, než tady prostě růčo, fučo, makat a ty kráso, tady ten frér už měl minimálně velký baťoch, takže my fakt musíme makat a mrkejte z questu, nám pořád chybí ještě nějakých, tyjo, 50-62%, takže... Ty krásu, měli bychom jako makat jako víc a já jsem zhrnej, kam až se dneska dopracujem, či podle mě teda čekal jsem, že to bude trošku rychlejší, abych se přiznal. Tak, někdo nás tady pozval do grupy a já úplně nevím, co ty grupy znamenají, ale wow, je to docela dobrý hráč, tak možná bychom to měli přijmout a mě by zajímalo, co přesně to je, ale mimochodem tady i z questu už nám chybí jenom 4%, to znamená, že já to tady rychle dodělám a jsem fakt zhrnej, kolik peněz mi to dá, a doufám, že to nedělám jenom pro 10 dolarů nebo něco takového. Takže 175. No, to jsem si představil trošku jako víc, takže počkat jako moment, to jako... Tyme to, no jako takhle, není to zas tak úplně prodělečný, že stejně já ten sníh musím natěžit a aspoň takhle natěžím nějaký jako normální, ale počkejte, teď mám jiný sníh a měl bych to natěžit od černýho domu, mně by se hodilo, kdyby to byl třeba zelený dům, ten je jako nejblíž, že by se nám to jako hodilo, že bychom nemuseli chodit takovou dálku, ale... Ty kráso, jde to jako pomalu a... Jasně, tady jenom group leader může startovat questy, ale nechtěl by ty questy dělat za mě, to je nějaký dobrý hráč, mrkejte na to, Galaxy Shot už má 433 tisíc, nechce mi na trošku něco dát, protože... Oh, Purple Doom, to je tále ten bychom možná mohli trošku sklidit, ale místo toho bychom mohli možná i vyklidit tady naší bedínku, protože už ji máme zase plnou a... Lidi, jde to fakt pomalu, jako nebudu kecat, protože... What? Počkejte, on se teď ten quest splnil, on vážně dělá ty questy za mě? Tyve, tak já doufám, že jich bude dělat co nejvíc, protože tyve, to bych dostával prachy úplně zdarma, mrkejte na to. Já už mám 1000 a to jsem ještě před vteřinou neměl, takže ty kráso, kámo, doufám, že budeš makat za mě, abych mu měl poděkovat nebo něco, protože doufám, že mě nevyhodí z té grupy, protože tohle by se mi fakt líbilo, aby mu to makal za mě a já jenom inkasoval peníze, protože nicméně, my stejně máme 1100 a pokud se nepletu, tak ta větší, nebo ta lepší, jak se tomu říká, lopata, tak ta stála nějakých 900, nebo se pletu, jasně, 900 a tady to stojí 2300, ty kráso, tak možná, no koukejte, on tady totiž za mě plní ten quest a já přemýšlím, jestli nemám počkat, než to dělá, protože tohle by nám mohlo dát dost peněz a možná bych si mohl rovnou dovolit tady tu lepší, tak jako já jsem zvědavej, protože...
Ty krása, ale jak je hodný, ne? Jak on je nejlepší hráč na serveru a já jsem druhý nejhorší a stejně mě pozval do grupy, takže ježiš, ten nejhodný, že mi tady takhle pomáhá, takže pochybuju, že se na to dívá, na tohle video, ale Galaxy Shots XX, děkuji ti moc, fakt mi pomáháš, ale já na ten nákup ještě počkám, já jsem zdravý za 10 000 sněhu, on mimochodem to těží tady na parkovišti, ne? Nebo někde, ale za 10 000 sněhu, tyjo, kdybych za to dostal třeba tisícovku, tak by to byla úplně bomba, jako. A ani nevím, kde on to těží, protože tady parkoviště, možná je tady ještě totiž jiný parkoviště, ale bychom možná mohli potom časem projít zbytek toho města, protože tahle vypadá, že je fakt velký město a zajímalo by mě, který on to je, hele, tahle to by možná mohl být jeden z nich. Jo, on určitě bude mít plno a kdy si to vysypat, ne? Takže pojď, prosím tě, vylož to, koukněte mi, jak to vykládá a prostě vemte si, že ten jeden track má kapacitu 10 000, tak to já jsem zatím jako za celou dobu, co tady už půl hodiny hraju, nenatěžil, takže já si tady vyhodím svých 90, cítím se jako trošku trapně, nebudu kecat, ale jdem těžit dál a já hlavně potřebuji, aby on odjel a natěžil toho co nejvíc, protože fakt teď jediná věc, která mě zajímá, je, kolik dostaneme za ten quest, který teda splní ten Galaxy. Hele, já myslím, že už jde zpátky do práce, tak jen jeď makat prostě, ne, lepčkejte, ten, ale ten už jde taky, mrkejte na to, jak mu to tam najíždí, ne. Ty kraso, tak tyhle auta já fakt chci, vemte si, jak se musí cítit ten můj chudák, co tady prostě, nebo jak se cítím já, když prostě tady fakt těžím jak otrok prostě tady tím hrabílkem a oni se tady prostě těží, tyjo, to co já zatěžím na den, za den, oni natěží za minutu. A mrkejte, 73%, mrkejte tady dolů. Mrkej tady dolů a teď už si myslím, že on to splní, tak já doufám, že zase nedostanu třeba stovku, když i to by bylo fajn, ale kež bych dostal aspoň třeba litr nebo klidně 10 000, já se tomu jako brádit nebudu, ale on už je zase plnej, ne kámo, prosím, ještě, dodělej to, prosím tě, já ty peníze potřebuju, jako on má přece jenom 400 000 u sebe, zajímalo by mě, na co šetří, ale pojď, udělej to, prosím kámo, pojď, ještě kousek, pojď, yes, dělej, 1%, šup, Kolik dostanu? 4500 a to jako není vůbec špatný, lidi, to není, to je jako, to je víc, než jsem čekal a to si děláte srandu, tak to se mi jako hodí, protože chápete, že já mám najednou 5000, tak počkejte, já tady upaluju mega rychle si jako koupit něco nového, že najednou mám 5000 a to se mi jako, Fakt hodí, že já bych to těžil strašně dlouho, já bych to fakt těžil šíleně dlouho. Takže momentíček, dobrý den a ukažte mi, co tady máte v nabídce, protože, tak počkejte, mě by zajímalo, co teď je jako nejlepší. Já si můžu koupit tohleto, což samozřejmě budu moc tlačit a za 4500 já si můžu dovolit tohle a za 8000 tohle. Tak já nevím, co teď, já si možná myslím, že bychom mohli, mě by zajímalo, jak je účinný tohle, no. Tohle jako bude roztávat sníh, ale já si totiž možná trošku myslím, jestli by se mi nevyplatilo, ale jak on furt maká, jak mi ty prachy přibývají sami, ne? Já nevím, tak jako můžem, dobře, koupíme si ten Thermal Pad, přece jenom je to zajímavý, co jsem si chtěl koupit, to pro mě prostě bude jenom vylepšená verze tady toho modrýho, co mám teď, že to prostě bude těžit rychlejš. Ale zajímalo by mě, jak účinný je tohle, protože ukažte to. Jo, takhle ono to, oh yes, ono to jasně, ono to takhle taví ten sníh a přidává to po kolika? Po 6, tak to jede taky docela rychle. To jede taky docela rychle a pořád mi přibývají prachy, protože můj tady kámoš jako maká o 106, takže kámo, to je fakt borec, takže my bychom se měli zaměřit na další věci, protože teď už máme ten Thermal Pad, který jako není špatný, ale možná jsme se měli koupit to hrablo, i když nevím, ono stačí, ono to, ty kráso, koukejte na to, jak to přibývá, po 12 to těží, ty kráso, to je jako masakr, lidi, a když už jsme teda u toho, tak bychom možná mohli se podívat, kolik stojí tady větší ty, protože já si můžu koupit tenhle 230 a nebo bychom možná mohli počkat, jestli nám tady frér nenatěží nějaký další questy, protože ten úplně větší by se nám hodil ještě víc, takže počkáme chvilku, on podle mě to tady jako vyhazuje, takže počkejte, já tady prodám sníh. A zajímalo by mě, jestli půjde makat, protože tady 25 000 sněhu, za to bychom dostali hroznou raketu. Lidi, za tenhle quest bychom dostali tak 10 a to by bylo jako hodně výhodný, takže já se jenom budu modlit k bohu, aby šel makat. Hele, náš kámoš tady vyhazuje sníh, tak doufám, že to vyhodí a půjde makat zpátky na parkoviště, protože těch 25 000 sněhů se jako samo nenatěží nebo neschrabe a já s mýma 90 kapacitama jako si myslím, že to taky nezvládnu, takže prosím tě, vyhoď to, hlavně, hele, ale co on dělá?
Jo, on se tady šel pro... Jo, jasně. Ty krásak, tohle je jako tryhard. On mezi tím, co se mu tady vykládá to auto, tak vystoupí a jde těžit dál. Tak to je jako... Lidi, tohle je frajer, to mi připomíná prostě Vietnamce, který makají na tržnicích vždycky nebo na večerkách, který já mimochodem nemám nic proti nim, já nejvíc uznávám, protože je vidět, že prostě fakt makají vždycky. Silvestr, Vánoce, vždycky otevřeno a makají, takže tady to je můj kámoš, možná je to taky Vietnamec, prostě pracovitý člověk a jako já ho cením, protože ty kráso, ale hele, už těží a počkej, kam tě zmizlo auto, kámo? Kam tě zmizlo auto? On to jde vyhodit. Jasně, v pohodičce si to vyhodit. Já musím hlavně dělat, že makám, aby mi to jako nevykopstýtý. A on mimochodem odmí ten quest, to je blbý, tak já doufám, že přijme nějaký nový, protože já bych ještě chtěl, aby makal nějaký penízky, prosím, a já je potřebuju, prosím. Já jsem prostě takový ten příživníček, co prostě čeká na dávky, nebo já nevím, protože jak on chudák musí makat za mě, ne? Ale lidi, vemte si, jak dlouho bych minimálně na tenhle ten thermal pet jako vydělával, takže on mi ušetřil fakt jako šíleně práce. Ale, co pak tu vidí oko mé modravé, pokud se nepletu, no tak jo, já myslím, že tady přibývá, ne, questíček, no jo, náš Galaxy opět maká a já doufám, že bude makat co nejvíc, 5000 sněhu, to má prostě půlku nákladňáku, to by mohl zmáknout rychle a jsem zvědavý, kolik za to dostanem, že už jsem si jako spočítal, nebo už jsem si všimnul, že ty peníze dostáváme v závislosti na tom, jak těžký je ten quest, takže samozřejmě úplně nejlepší by bylo, aby tam bylo na těžte 100 000 sněhu a on to udělal, ale nebudeme, jo lidi, nesmím být hamižný, takže jako v pořádku, my si tady budeme těžit svých 90 vždycky a uvidíme, kolik dostaneme, protože teď už možná za chvilinku bychom si mohli koupit ten větší baťoch a to by se mi líbilo, protože mrkejte, já tady těžím a vždycky musím takhle chodit zpátky, zjistil jsem, že stačí takhle stát na dobrém místě a těží mi to taky dobře, takže to je v pohodě, ale opravdu to, jak musíme pořád vyplňovat ten baťůžek nebo vyprazňovat, je to fakt mega otravný, takže mrkejte na to 100% a 2000, oh yes! Oh yes, kámo Galaxy, já ti tak strašně děkuju, já ho zvu na pivo, nebo já nevím, protože mrkejte na to, když se vrhneme sem, tak můžeme přeskočit tady ten a můžeme jít rovnou tady na ten, taky si ho dáme červený a mrkejte na to, za 5000 je náš a tam se nám vejde 550 toho, takže to znamená, že my už můžeme jít dokonce na další výlet, protože teď už se jako nemusíme zdržovat tím, že bychom tady jako museli, a koukejte, jak on tady, jak splnil ten quest? Ježiš, to je frajer a ježiš, co on tady nacvičuje. To je, jak on prostě hned tady běžel, zase nechává vyprazdňovat to auto a místo toho tady splní další quest. Tak to jako je neskutečné. Takže počkejte, tady máme další quest a máme sebrat 200 sněhu od toho černého domu. Takže to bychom možná mohli udělat i my, i když těžko říct si, ale jak on už běží, ne? Mrkněte na to. Kam běžíš, ale kámo? To je tady, černý barák je tady a já jsem rád, že on minimálně uvidí, že já se tady neflákám, takže ty kraso, ale jak to dělá rychle, mrkejte na to, ty vole, tak to je magor lidi, to je magor a počkej, ale to je, my to máme walkway, jo jasně, my to máme pozbírat tady, jo jasně, chápu a mrkejte, quest splněný, protože on to prostě splní fakt tak rychle, že to jako nemá obdoby, takže pojď, běž, kámo, prosím tě, běž. Já jsem se ale teď chtěl podívat, kam bychom měli měřit dál, protože máme 3000, který teda rozhodně nebudu tvrdit, že jsme si je zasloužili sami, protože ten Galaxy nám hodně pomohl, ale já se chci mrknout, co tady máme dál, protože my máme tady ten náš thermal pet a jasně, tady to je push blower, ten je jako za osmičku, což ještě rozhodně nemáme. Pak tady máme plamenomet za 12, za 19. Ty kráso, já teď si nejsem jistý na ceny lepší šetřit, ještě možná minimálně tenhle ten pushblower bychom si mohli koupit za osmičku, ale já mám totiž jako pocit, že to nejlevnější auto, který jsme měli tady, kolik ono stálo, já si myslím, že stálo nějakou, když ono stálo dost, že ono stálo nějakou 20, 30, což jako to nenašetříme úplně, takže počkejte. 30 000 a to je ještě tady ten, mě by zajímalo, jestli je to o tolik lepší, že opravdu za tu 30 se to vyplatí, ale asi jo, ale myslím si, že pořád rozhodně nevyděláváme tolik, aby jsme si mohli jako dovolit koupit věc za 30, takže pomalu tady budeme šetřit, samozřejmě by to chtělo, aby ten frajer nám hrozně pomohl a pomáhá nám, čem mrkejte zase, skoro další splněný quest, mám 1800 dalších vydělaných a ty krása, to je frajer, už má splněno 128 questů, takže já tady budu takhle pomalinku makat, trošku se budu snažit pomáhat a uvidíme, kam až se dneska dostaneme, protože zatím to vypadá fakt jako dobře. Tady byl zase quest, abych prostě vyčistil tady tu cestičku k tomu černému baráku, já než tam prostě stihnu doběhnout.
tak on už to má hotový, hele, tahle červený barák, tak ten bych jako možná mohl uklidit, ne, než on tam doběhne, hele, hele, už ten už letí, koukejte na něj, jak už letíte, to je úplně skvělý, prosím tě, tak. Tak prosím, hele, ale nech mě taky něco udělat, jako kokyte, hele, já už tady makám, jo, já už tady makám. A on to vyčistil ještě na špatném místě, kámo, musíš tady a... ježiš, to je skvělý člověk, tak to je... Ježiš, to mě baví lidi, že moje víra k tomu, že se dají ve hře potkat i rozumný lidi, je konečně obnovená, protože tady ten člověk mi tak neskutečně pomáhá. Zajímalo mě, jestli je to Čech, nebo jestli prostě mě jednak pozval, či ví, že mu to jako nic neudělá a že mi místo toho jako skvěle pomůže, takže ježiš, já ti fakt děkuju, kámo. O ne, lidi, stalo se to, co jsem přesně nechtěl, on se odpojil. Proč jsi mě opustil? Tak to je fakt blbý. Tak teď už jsme na to lidi sami, ale aspoň si to pořádně užijem. A mrkejte na to, vím, Baťohu je 550 a já chci vidět, kolik za to dostanem. Máme 6300 a mrkejte, ale tak to taky není, ty kráso, to taky není špatný. To je nějaký 5 kilo, možná ještě víc, 600. 600 dostaneme za jeden baťoch, tak to není špatné. Sice jako ho těžíme fakt dlouho a sice jako to není úplně snadný, ale přece jenom... Počkejte, proč teď já nemůžu zadat quest? On pořád někdo je v té skupině? Možná že jo, tak uvidíme, jestli se něco bude dít nebo ne, ale zatím tady můžeme samozřejmě těšit sami. Tak, 8000 máme jako natěženo, nebudu říct, že jsem to dokázal sám, ale teď už teda jo, protože Galaxy mi odešel a on už to je teda vodostýchlej, včera máme velký baťoch, máme tady to naši termální rozehřívačku ledu, což je teda mimochodem geniální, ale já se chci podívat, kolikže stála ta lepší, protože počkejte, dobrý den, tak tohle nechcem a 8200 a... Ty kráso, no já přemýšlím, ty kráso, já nevím, fakt nevím, jestli jako nenašetřit spíš na ten plamen, že ten by mohl být jako ještě lepší, nebo jestli vyloženě už si pořídit tamto, hele, ale on to má, že jo, ne, on má ještě ten horší, takže ty kráso, já nevím a promyslím to, takže. Přátelé, že jste to vy, já jsem se rozhodl, že zkusím našetřit těch 12 500 nebo kolik to bylo, abychom si koupili ten plamenomet. Že přece jenom to by mohlo být o dost zajímavější než to automatický hrablo. A počkejte, já to tady pěkně vysypu. No a kolik nám chybí, to už by nemuselo být zas tak jako pomalý, protože kolik máme, no, máme skoro 10 000, tak jako to není úplně málo a já si myslím, že možná by to nemuselo trvat zas ani tak dlouho, takže, jak říkám lidi, dělám to pro vás. Možná trošku pro sebe, protože jsem fakt taky zdravý, jak bude dobrý plamenovat. Ten si myslím, že už by fakt musel generovat já nevím kolik, aby jako byl fakt dobrý, takže doufám, že taky bude. No a nebojte, nebudu vás trápit a jdu to natěžit. No, máme 12 400, ale v zásobě mám ještě plný baťoch nahoře 550 sněhu, takže já si myslím, že to bude více než stačit. No a mrkejte na to, no jo, počkej, what? Počkej, prodej to všechno, prosím tě, jasně, já musím stát u toho, chápu to, tak prosím tě, sněhuláčku, vem si i ten zbytek, naval všechny ty prachy a 13 000 lidí, 13 000, to si myslím, že by na planomet mohlo stačit a já jsem na něj fakt tak strašně zdravý, já jsem jako zdravý, jestli to bylo jako overkill, nebo jestli to bylo jako lehký zlepšení, protože teď už si myslím, že je čas, aby jsme začali šetřit na auto, no a i ještě jsme překonali důležitý milník a to je 10 000 natěženého sněhu, což podle mě se počítá to, co jsme zvládli sami, což taky není vůbec špatný, takže počkej, Jimmy, nazdar Jimmy, tak prosím tě, mám tady zájem, jo, velký nákup dneska, žádný tady malý jako tohle ten hnus, ale prostě jdeme nakupovat, protože pushbloura nechceme, ale chceme flamethrower, což je teda plamenomet, pak je tady vysavač a pak už je tady jenom ten thermal suit a pak už jsou tady věci, ne, ještě je tady blesk za peníze a... Ten je nejlepší, ale myslím si, že plamenomet vůbec, ale vůbec není špatný a hlavně taky stojí 12 500, takže jdeme ho koupit, no a já jsem tak strašně zdravý lidi, takže počkej, 4K, mrkejte na to, jak tam fuck je, ne, prostě úplně taky fucking plamenomet, prostě, hej lidi, tak počkejte, teď jsem fakt zdravý a ukažte, jak jsme na tom a oh yes, počkejte, my se musíme postavit, jasně, my se postavíme takhle. A jako těží, myslím si, že těží docela solidně rychle, jako není, no i když ty kráso,
Počkejte, když já se musím dobře postavit stejně jako u toho termálu a jasně, těží 12 na jednou, ale těží podle mě vonět. Není to takový masakr, jak jsem čekal, ale přitom mrkejte jak rychle, i když je to rychlejší. Ty krásy je to vodost rychlejší. Ono samozřejmě záleží, jak se postavíte. Když se postavím blbě, tak budu tady jenom rozstávat třeba dva bloky, ale když se postavíte dobře, koukejte, tak najednou rozstávám 4 bloky a mrkejte, jak rychle to teď jde. Jak rychle to teď jde a koukejte, jak rychle budu mít plný baťoch, takže to si myslím, že se nám rozhodně ale jasně. Jasně, tenhle ten sníh pořád nemůžeme ani rozstávat, protože na to potřebujeme prostě vehikl. Takže lidi, já myslím, že by to pro dnešek stačilo, protože máme plamenomet. Já jsem spokojený, dneska jsme toho stihli strašně moc. Natěžili jsme 11,5 tisíce sněhu, to si myslím, že se rozhodně počítá. Natěžili jsme i nějaký, no našetřili nějaký peníze, ale samozřejmě já teď budu makat v offscreenu. Natěžím co nejvíc, zkusím si zase najít někoho, kdo za mě bude plnit questy, ale příště lidi. Pokud budete mít zájem, bych se rozhodně vrhnul na ty vehikly, mohli bychom začít nakupovat nějaký vehikly, aby jsme těžili ještě víc. A samozřejmě se dopracovali úplně k tomu největšímu, což vlastně není ani tenhle, je to ještě ten větší. A pak si třeba koupili ještě skútr, koukli se do té hory, což tam se spomne, tuším ten boss, a třeba ještě prozkoumali to město. Takže lidi, jak říkám, je to na vás, pokud jste chtěli pokračování, tak rozhodně lajkujte, čeči víc lajků tím. Víc mi tady něco upadlo, z židle to nevadí, ale tím větší šance, že budeme pokračovat. No a ode mě to pro rychlý bude všechno. Natáčel jsem hodinu, což ty krásou je dost, ale pro vás všechno. Mějte se krásně, já vám děkuju moc a vidíme se příště. Čau, čau!